Paní magistro, 25. ledna se v okresním archivu v Příbrami poprvé objevila výstava látkových panenek. Proč jste se rozhodli k tomuto počinu? Je to projekt, ke kterému jsme se připojili před 15 lety, jmenuje se to Kivany z panenka a dávají se dětem při příchodu do nemocnice, aby usnadnil kontakt mezi lékaři, sestrami a aby se dítě tolik nebálo. A ty panenky, které jsou tady na té putovní výstavě, jsou panenky, které vymalovali různí sportovci, umělci. Stačí někoho požádat a velmi ochotně vymalují panenku, protože to vnímají jako podporu Kiwanis International, což je celosvětová charitativní organizace, které jsme také členy. A chceme při příležitosti našeho výročí ukázat a také propagovat tenhle projekt Kiwany z panenka. Pravdou je, že umělci panenky malovali pro děti, nicméně výstava je putovní. Děti si panenky samozřejmě mohou prohlédnout, ale jak už jsem říkala, je to vlastně symbol podpory Kiwanis v naší republice a my máme teda společný distrikt i se Slovenskem. Takže skutečně je to jenom takový symbol na podporu vůbec této celosvětové charitativní organizace. Paní magistro, kdo panenky pro Kiwanis Club šije? Pro Kiwanis Club Příbram je začaly šít klientky v Rožmitále pod Třemšínem v domově důchodců. A poté, co bohužel nás dvě paní, kterým bylo 92 let, opustili, takže se nám ozvala Blatná a v současné době je to tedy domov seniorů Blatné. Dokdy bude výstava ve Státním okresním archivu k vidění? Výstava bude končit 6. února, takže 14 dní mají všichni možnost se přijít podívat na panenky, které velmi hezky vymalovali různí umělci, sportovci a podpořili tak, jak už jsem říkala, tuto celosvětovou charitativní organizaci. Ze školy mají hospodu, a tak to...